Takže se smrčeno, dneska chci vám říct, že ono, asi tady vidíte spoustu mých videí, mám tady nové videjko, dokonce jsem tady vydala a mám tady tady. No a chci vám říct, že tady když půjdete do videa, tak tady tak naklikněte na to a mimochodem dejte mi prosím obojor, mám tady pár odběrů, ale můžeme mi dát víc, děkuji moc. Ale by bylo takový super. No a tady trošku sejme a tady vidíte tohle videjko. Lukáškova Minecraft písnička. Klikneme na to. Tohle nechci poslouchat, dobré. A tady máme komentáře. Let's go. Ježišmarja, toho si nevšímete, to jsem chtěla dřív, ale to už je v pokoji. Aha, to je před 11 měsícema, takže tak. No. To vám tady teď napíšu. Dobré, prostě to budu psát, protože teď jsem to fakt nechtěl psát, ale prostě vám to napíšu. Já tady napíšu komentář a budu tady čekat a budu odepisovat na vaše komentáře, protože vy tady můžete si napsat, co chcete, já vám tam budu odepisovat, když tak. No ale chci vám jenom říct, prosím, napište mi tam, co byste chtěli za příští videjko, já to pokusím třeba natočit, nebo nějaké vyberu si, možná všechny natočím, kdo ví, no prostě nějaké natočím a napište tam všechny své názory a doufám, že to uděláte a zatím čus!